V tomto videu se dneska poprvé podíváme na dimenzování útahu a tlaku. Dimenzování je na rozdíl od všech veškerých úloh, které jsme dělali předtím, úloha nepřímá. Takže není to o tom, že bych znal namáhání a počítal bezpečnost a napětí, ale naopak. Já vím, jaké napětí nebo bezpečnost si můžu dovolit a podle toho potřebuji navrhnout nějaké parametry, aby bezpečnost nebo třeba posuv dosáhly nějakých požadovaných hodnot. A probereme si dimenzování jak úloh staticky určitých, tak i neurčitých. Tato úloha je staticky určitá, má evidentně volný konec, takže v té vazbě nahoře, v tom vetknutí je pouze jeden účinek, nějaká síla v normálovém směru, takže nebudu ani nějak počítat statický rozbor. Každopádně, co teď potřebuju? Mám tady nějaký prut, který je zatěžovaný zatížením, které neznám. Já znám jenom to, že vespod na něho působí nějaká síla jedním směrem a tady nahoře působí desetinásobek síly v opačném směru. A já mám to F1 určit tak, aby bezpečnost vůči meznímu stavu pružnosti nepřekročila 6, tedy aby byla vyšší. Jak na to půjdu? První úvaha, která mě napadá, je ta, že já si dokážu zjistit maximální napětí, které v tom prutu můžu mít. Protože maximální napětí útahu a tlaku je mez kluzu lomeno bezpečnost vůči mezi kluzu. Tím pádem to je 300 MPa lomeno 6 a to mi dává 50 MPa. Teď bych potřeboval toto napětí, o kterém vím, že si můžu dovolit, nějak svázat s namáháním. A toto svázání je útahu a tlaku popsáno vzorcem na vypočet napětí, které je po celém průřezu stejné, a je to staré známé normálová síla lomeno velikost průřezu. Teď jediné, co mi stačí, je vyjádřit si normálové síly v tom prutu. Takže začneme tím spodním. Provedeme řez a zavedeme normálovou sílu. V tom úseku L1, takže x náleží od 0 do L1, je normálová síla rovná F1. Teď máme ten druhý úsek. No, to už se tu nevleze, bohužel. Tak, provedu zase řez. No, vidím, že normálová síla pro x, která se nacházejí od 0 do L2, se rovná F1 minus 10 F1. Takže minus 9 F1. No a teď pro každý úsek si můžu spočítat normálovou sílu, která mi vytvoří to napětí, které si maximálně můžu dovolit. Vezmeme ten první úsek. Tam je maximální napětí těch 50 MPa, to budu brát, že si můžu dovolit. A to mi vyjde jako podíl té normálové síly, která v tom úseku je, což je F1, lomeno průřez S1. No a vyjádřím si tedy F1, je to sigma max krát S1, což je 50 MPa, krát, ten průřez je čtvercový, takže 0,04 na druhou. A vychází mi 80 000 N. Toto je velikost síly F1, která mi v tom spodním užším úseku vyvolá napětí 50 MPa, čímž bude splněna ta bezpečnost 6. Když půjdu do druhého úseku, tak tam vycházím ze stejného vzorce. Napětí se rovná normálová síla, která se v tom úseku nachází, což beru jenom její velikost, to znamenko mě až tak nezajímá, takže tady dávám 9F1. Jo, to jsem vzal tady odsud. Lomeno S2, tady už je jiný průřez. Opět vyjádřím F1, takže to máme S2 krát sigma max lomeno 9. Ten vrchní úsek je širší, tam ten čtvercový průřez má hranu 6 cm, takže 0,06 na druhou krát 50 MPa lomeno 9. A to nám vyjde
20 000 N. Tady toto je velikost síly F1, která mi způsobí to maximální napětí v tom horním širším průřezu. No a teď se dostáváme k otázce, která se u dimenzování objevuje velmi často, že mám několik úseků a každý z nich mi hodí jinou informaci o tom, jakou maximální sílu nebo jaký ten parametr, co navrhuju, si můžu dovolit. A já si můžu vybrat pouze jeden. Teď jakou úvahou na to jdu? Vím, že v prvním úseku si můžu dovolit sílu 80 kN. V druhém úseku si můžu tu samou sílu dovolit pouze 20 kN. Pokud bych zvolil tady tuto sílu, tak už ta bezpečnost v druhém úseku je porušena, protože tam to snese pouze 20 kN. Takže to navrhnutí nakonec skončí tak, že F1 bude 20 kN. A po případě menší. Jo, není problém, když ta síla bude menší, protože ta bezpečnost bude lepší. Jo, jsem na té bezpečnější straně, protože to bude méně namáhané. Teď můžeme jít na úlohu, která bude staticky neurčitá. Tady u těch staticky neurčitých úloh je trošku problém v tom, že na rozdíl od těch určitých úloh já nemůžu z fleku vypočítat ty normálové síly po délce prutu, protože jsou tam ty síly z vazeb, které já ze statiky nejsem schopný spočítat. Ale hned si ukážeme, jak na to. Takže první, co ze všeho potřebuji udělat, je to vůbec si určit, jaká ta úloha je, jestli určitá nebo neurčitá. Jo, nemůžeme věřit mému slovu v tomhle. Takže úplně uvolním a vidím, že mám pouze jednu rovnici, kterou můžu použít, což je rovnice pro směr x, a mám tady dvě neznámé. Sílu FA a sílu FB, což jsou vlastně uvolněná vetknutí. Tím pádem je ta úloha jedenkrát staticky neurčitá. A abych mohl zjistit průběh normálových sil, tak potřebuju vypočítat aspoň FA nebo FB, a když nečíselně, tak aspoň jako funkci F, což je jasný úkol pro částečné uvolnění. Takže částečně uvolňuji tak, že si vyberu jednu vazbu, tady to bylo vetknutí vpravo, a nahradím ho silou FA. Musím taky zadefinovat posuv, aby mi to částečné uvolnění korespondovalo s tím zadáním. Takže posuv bodu A je 0. Teď můžu už stanovit rovnice normálových sil. Takže vemu ten první úsek. Provedu řez. Jediný vnitřní účinek, co tady je, bude normálová síla. A vidím, že pro x, která se nachází od 0 do L2, je normálová síla popsána vztahem minus FA. Teď můžeme udělat řez v druhém úseku. Tady opět provedeme řez. Dáme normálovou sílu. A vidíme, že pro x, která se nachází od 0 do L1, je ta normálová síla popsaná vztahem F minus FA. Teď, když už aspoň ty normálové síly mám zapsány nějak obecně, tak můžu se pustit do sepsání Castelliana. Castellianova věta mi popisuje pohyb, nebo jo, posuv bodu tak, že je to suma ze vztahu normálové síly krát délky úseku lomeno Youngův modul pružnosti lomeno velikost průřezu krát parciální derivace normálové síly podle síly, která je v tom bodě, jehož posud vyšetřuju. V našem případě tedy budeme derivovat podle FA. A vím, že ten posud je roven 0. Tak si můžeme tedy ten posud vyjádřit. První úsek. Co je v něm za normálovou sílu? Minus FA. Délka toho úseku je L, a teď se podívám, L2. Lomeno E a S. Když zderivuju normálovou sílu, tedy tuto závorku podle FA, tak mi vyjde minus 1. To byl první úsek. Teď druhý úsek. Tam je normálová síla F minus FA. Délka toho úseku je L1, lomeno ES, a teďka, když zderivuju F minus FA podle FA, tak mi vyjde minus 1. A to celé se má rovnat 0.
Tak a teď z této rovnice chci vyjádřit FA, což bude, protože FA tu je pro mě jediná neznámá. Celou rovnici vynásobím ES, čímž se zbavím těch jmenovatelů a vychází mi, že plus FA krát L2 plus FA krát L1 minus F krát L1 se rovná 0. Tento člen přehodím na druhou stranu a vytknu FA z levé strany. No a už jsme kousek před koncem. Vychází mi, že síla FA se rovná F krát L1 lomeno L2 plus L1. Dosadím všechno, co můžu. L1 bylo 0,6, L2 0,4. No a vychází mi, že FA se rovná 0,6 krát F. A to je to, o čem jsem mluvil. Že když už to nemůžu získat číselně, to FA, což vlastně ani nemůžu, protože F neznám, to je ten parametr, který navrhuju, tak já aspoň můžu to FA vyjádřit v závislosti na tom namáhání. No a teď, když už znám FA, tak můžu vypočítat, nebo dokonce i zakreslit, to bude možná ještě lepší, průběh normálových sil po délce prutu. Takže v prvním úseku ta normálová síla byla minus FA, to vidíme tady. Když FA je 0,6F, tak hold tady bude minus 0,6F. Druhý úsek, tak tady máme F minus FA. F minus 0,6F je 0,4F. Takže tady máme 0,4F. A teď vidíme, jaké normálové síly v tom prutu budou, když budu zatěžovat silou F. A vidím, že největší normálová síla, aspoň co se velikosti týče, je v tom úseku vpravo, jo, 0,6F. A teď si můžu z bezpečnosti a mezekluzu vyjádřit jednak napětí, které si můžu dovolit, a pak přesto to i sílu, kterou si můžu maximálně dovolit. Takže podíváme se na zadání. Máme řečeno, že mezekluzu je 300 MPa a bezpečnost je 6. Z toho jasně dostávám, že maximální napětí, které si můžu dovolit, je dáno poměrem mezekluzu lomeno té bezpečnosti, což je 300 lomeno 6, takže zase 50 MPa. Když si sepíšu vzorec na vypočet napětí, tak to máme normálová síla lomeno průřez. Ta normálová síla, kterou tady zapíšeme, je 0,6F, protože to je největší normálová síla, která se v tom prutu nachází. Průřez máme kruhový, takže to dám pi d na druhou lomeno 4. No a z této rovnice, kdy vlastně toto znám a tady znám všechno krom toho F, vyjádřím F. Takže F se rovná maximální napětí krát pi krát d na druhou lomeno 0,6 a ještě lomeno 4. Když dosadím všechno, co znám, tak mi vyjde síla o velikosti 418 kN. Tak, teďka vím, že toto je síla, která mi v prutu, tady v tomto úseku, vytvoří maximální napětí, které si můžu dovolit. Druhý úsek už ani neskoumám, protože vím, že v něm ta normálová síla je menší. Takže při tom navrhování si můžu dovolit tuto sílu nebo menší, protože to mi pak způsobí nižší napětí a vyšší bezpečnost. Takže dneska jsme projeli teda dimenzování tahu a tlaku, jak staticky určitých, tak neurčitých úloh. Vím, že klíče jsou dva. Jednak si z bezpečnosti a napětí vypočítat maximální napětí, co si můžu dovolit. A druhý, ten možná důležitější klíč je schovaný v tom, že si potřebuju namáhání nebo ten parametr, já mohl bych třeba navrhovat geometrii, svázat přes tady tento vztah s napětím. Pokud je ta úloha ještě k tomu staticky neurčitá, tak si hold ještě musím tu neurčitost, tedy
nějakou tu vazbu, která mi brání ve vypočtu normálových sil vypočítat z Castellanovy věty. Díky za pozornost a těším se na slyšenou u dalšího videa.